Konstantin Badigin, dobyvatelé ledových moří, část jedenáctá. Všeho toho si Dmitrij všiml za chůze po zeleném běhounu. Ozval se úder na gong. Sametový závěs se rozhrnul a Dmitrij spatřil před sebou muže v dlouhé bílé říze, sedícího ve velikém křesle. Byl to nejvyšší žrec. Dlouhý ozdobný vous byl spleten v několik tuhých cůbků, vlasy byly rozčísnuty na obě strany a splývaly na ramena. Dmitrij hleděl s vyvalenýma očima na veleknězovo roucho. Nejvíc se mu líbila velká okrouhlá spona na prsou. V zlaté obrubě zářil neobyčejně krásný kámen zvící holubího vejce. Starcová tvář byla přívětivá. Říkal si, začal kněz po krátké chvíli, že nepřátelé přepadli novgorodské plavce, mnoho jich pobili a že jeden z nich umírá na těžké rány. Přišel si nás požádat o pomoc? Hledáš lékaře? Bez lékaře Savelej umře, pomoz nám. Kněz Sklonil hlavu. Několik chvil uplynulo v naprostém mlčení. Zeptám se Peruna, jak se mám zachovat, řekl nakonec. Vrákněc vstal, přistoupil k modle, potřel dlaně nějakou červenou mastí a vstáhl je před sebe, jako by prosil Boha o milost. Čas od času vydával divoké, nesrozumitelné skřeky. Čaruje pomyslel si Dmitrij. Žrec se při zaklidání přiblížil až těskně k modle a nenápadně stlačil nohou malou páčku. Pod chrámovou klenbou zazněly tajúplné hudební zvuky. Slyšíš hlas velkého dárce života, boha nebes a všech bohů, pronesl kněz slavnostně a přísně. Říká, že je třeba obětovat statného tučného víka pak je nutno se otázat posvátného oře. Stane se, jak rozhodne oř. Ustavičně zněly melodické zvuky. Býka nemám, prohodil poněkud rozpačitě Dmitrij. Nemohl bych místo toho věnovat vašemu bohu tenhle kámen? Dmitrij pohledl úkosem na modlu a vyněl z kapsy hadřík s kamenem. Tady je, ukázal. Ano, tento kámen může Perun přijmout jako oběť, souhlasil žrec, když spatřil rubín velký jako ořech. Dej ho mně! Dmitrij mu podal drahokam. Nyní odejdi z chrámu, řekl žrec. Brzy dostaneš odpověď. Zatím se dívej na hry. V den Perunův závodí naši vojáci v síle a obratnosti. Jde už. Kapitola dvacátá. Svátek Perunů. Dmitrij vyšel z chrámových dveří a v údivu se zastavil. Nádvoří před tím pustém bylo nyní plné lidí. Po každé straně schodiště stála řada jinochů s válečnými zbraněmi. Po pravé ruce vojáci velkého boha nebes svarožiče s kulatými červenými štíty, po levé vojáci bohyně země Berginy se štíty světle zeleným. Za vojáky se tísnil dav, muži a ženy ve vkusných svátečných oděv. Dva kněží v zelených chytónech trpělivě stavěli před chrámovým schodištěm branky z oštěpů ve stejné vzdálenosti od sebe. Zabodli do země vždy dvě krátké sudlice a na ně položili dlouhý ošt. Dmitrij nerozuměl těmto přípravám. Spacil známého starce, sešel po schodech a šel k němu. Současně vyšel z chrámu velekněz. V nádvoří všichni zmrkli. S vážnou tváří usedl velekněz na bobek vedle zdi, co si mručel a hrabal prsty v zemi. Pak se svíjel v křečích, chtěje na sebe přivolat posvátný třas. Nahmatal nějaký kamínek. Pozorně si jej projedl a začal jej přehazovat z dlaně do dlaně jako žhavý uhlík. Našel jsem jej, zvolal hlasitě a spěchal zpátky do svatyně. Z chrámu se ozývaly pravidelné údery zvonu a velekněz v sněhovýlé říze se znovu objevil ve dveřích. Hlučně pronesl slavnostní modlit. Pak vyvedl z chrámu velkého, krásného koně. Vedl oře na zlatém řetěze. Celý postroj byl stepaného zlaceného stříbra, tři palce širokého. A na koňově šíji zářil zlatý náplecník posázený drahokam. Kůň byl vraník a na jeho černé, lesklé srsti se zlato vyjímalo z obzvláště krás. Zvíře kráčelo zvolna a potřásalo hlavou, přičemž se ozýval mno, cinkot mnoha stříbených zvonečků. Když kůň došel k první brance, nezastavil se. Nýbrší přeskočil, zvednul napřed pravou nohu a pak levou. Také druhou branku překročil kůň pravou nohou napřed. Všichni zatajili dech a čekali, co bude dál. <těk> u třetí branky se kůň na okamžik zastavil, jako by se rozmýšlel. Pak zaržál a znovu vykročil pravou nohou. Sta hrdel vydechlo úlevou. Bylo slyšet jásavé výkřik. Belekněz obrátil koně a vedl jej vážným krokem zpět do chrámu. Když se dveře zavřely? všichni zdravili Dmitrie. Přinesl si nám štěstí, řekla vysoká šedovlasá žena a uklonila se golovňovi. Posvátný kůň prorokoval velký úspěch, zvolal vítězoslavně kdo si na blízku. Po každé překročil branku pravou nohou. Už mnoho let před oštěpy nezaržál, Pravil radostně širokoplecí Jinoch a podal Dmitrijovi ruku. Kněz nyní splní všechny tvoje prozby, slyšíš? Plácel Dmitrij po rameni stařec, který jej doprovodil k chrámu. V zástupu spatřil Golovňatéž Rudovou seho Jinocha, kterého spatřil u Borovice s přísmečkou. On i mnoho jiných hledělo závistivě na šachtlivce, kterého tak vyznamenal posvátný oš. Zástupce nerozešel, dokud se na schodišti neobjevil jeden z kněží. Tlesk do daní a všechen hovor rázem ustal. Veliký Bůh, začal zvučným hlasem, zjeví nám svou vůli až při západu slunce. Nejvyšší žrec dovoluje našemu hosti, aby se zúčastnil, bude chtít, dnešních her. Lid se schromáždil na rozlehlé mítině u dřevěné modly. Do země pevně zatloukli dva kůly a přes ně položili silné břevno. Kůly měly v polovině výšky kulaté otvory. Jimi provlékli konce dalšího, tenčího břevna tak, aby se mohlo volně otáčet. Na této pohyblivé tyči byl uprostřed třemi smyčkami přivázán dlouhý, pevný provaz. Dmitrij okamžitě pochopil, o jde. Rumpál, řekl náhlas, přihlíží je přípravám, ale lidé mu dávali posunky znamení, aby byl sticha. Mlč, budeme křesat živý oheň, přikázal mu známý stařec, který se mezitím k němu protlačil davem. Ke kůlům přistoupil kněz v světle zelené říze a co si pronesl? Okamžitě se konce provazu chopilo množství vojáků a jiní čekali vedle. Až na ně přijde řada. Nad zástupem se rozlehl dunivý, protálý, hlahol zvonu. Kněz zvedl paže do výše. Po tomto znamení začali vojáci táhat za provaz a rychle jej popouštěli mezi dlaněmi. Pak táhli za provaz ti druzí, tak ustavičně táhli střídavě z jedné i z druhé strany. Tyč se stále divoce otáčela. Všechno se dálo v naprostém mlčení ještě nezatáli ani desetkrát za provaz a v tu i onu stranu, když se objevil slabý dým, kněz zachytil jiskru suchou vřezovou hůbkou a zapálil oheň. V téže chvíli zasechl Dmitrij zavití psa. Otočil se a spatřil další dva kněze, stojící u mělkých jam. Jeden držel v rukou kočku, druhý na provaze psa. Jakmile zaplál oheň, kněží usekli zvířatům hlavy, hodili těla do jam a zakopali je. Golovna věděl, že i v Novgorodu žije dosud tento starý zvyk, dochovaný z pohanských dob. Lidé to dělají v domění, že tím uchrání sebe i dobytek od nakažlivých nemocí. Plamení života, začal kněz slavnostně a zvedl paže volný a čistý. Přijali jsme tě do svých rukou přímo od všemocného Peruna. Ohni, pomoz nám, chraň nás od nemocí, kouzel a uranutí. V téže chvíli se rozhořilo ještě několik hranic suchého dříví a kolem ohňů se schromáždili všichni obyvatelé osady. Sežehli ohně všechno? Znovu se ozval knězův hlas. Pohlédl pozorně na zástup. Všichni mlčeli. Z chrámu se opět ozvaly údery na zvon. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý. Zvon hlaholil a burcoval svými protálými, dunivými zvuky. Zástup sebou hnul. Lidé začali skákat přes oheň. Nemocné, děti a starce přenášeli na rukou. Když všichni prošli ohněm, běželi k stáru dobytka chovanému v ohradě u řeky. Hnali krávy a ovce k ohňům, neboť ohně musí projít všeživé. živé. Mítina se naplněna bučením a mekotem. Pak vyvedli ze stájí koně. Když poslední kůň přeskočil oheň, zvon přestal hlaholit, na mítině se rozhostilo ticho a pak se lučina rázem naplněla zvukem veselých lidských hlasů, smíchem a žerty. Oheň zanesli do příbytků a zapálili ohniště. Z komínu se zakouřilo a hospodyně připravovali jídlo pro hodokva. Muži a jinoši, kteří měli v úmyslu zúčastnit se závodů, převlékli se, vzali si zbraně a schromáždili se na trávníku. Kněz vyzval nejprve závodníky, aby se pokusili natáhnout tětivu na luk bohatýra a hrdiny Mečislava, který zemřel před pěti roky. Z chrámu byl slavnostně přinesen velký válečný luk. Kdo vypustí tři šípy a po každé zasáhne cíl, získá luk! Zvolal kněz a zvedl zbraň nad hlavu. Nikdo se ale nepřihlásil. Všichni už zkoušeli svou sílu o minulém svátku. Nikomu se nepodařilo ohnout luk a navléci tětivu. Tu předstoupil jeden z vojáků. Byl téměř stejně vysoký jako Dmitry, ale hubenější a ne tak široký v ramenou. Vojín se poklonil velikému ohni, který plápolal do výše uprostřed palouku a pak přistoupil ke knězovi. Přeji ti mnoho zdaru, Rostislave hrabrý, řekl kněz a vložil velký luk do rukou mladého muže. Zbraň byla zhotovena z pláství z rohoviny, sklížených s vyvařenými šlachami a dřevěnými částmi. Takové luky byly neobyčejně pružné a pevné. Luk byl v pochodovém stavu, bez tetivy, prohnut dozadu. Tím se líšily klížené luky od obyčejných, které bez tětivy tvořily rovný prut asi sáh dlouhý. Ohnout obyčejný luk a navléci na tětivu bylo mnohem snažší a lehčí. Voják vzal do svých velkých rukou luk a počal jej ohýbat. Když jej dostatečně ohnul, pokoušel se navléci tětivu do zářezu. Zdálo se, že chybí málo a tětiva bude na místě. Ne, nedokážu to, pravil Rostislav chrabný po chvíli snažení s trpkým úsměvem. S úklonem vrátil luk knězi. Kněze znovu zvedl luk nad hlavu a zval závodníky. Půjč mi to, zkusím to, ozval se nenadále dunivý bas. To se Dmitrij rozhodl zkusit svou sílu. Vystoupil z davu a šel kolébavým krokem ke knězi. Žrec po chvíli váhání vložil luk do golovňových rukou. Dmitrij si jej prohlédl ze všech stran a zálibně hleděl na krásnou řezbu. Na hřbetě luku byly připevněny dvě dřevěné figurky medvědů s hlavami na tlapách, ledící každá na jinou stranu. Na koncích byly místo zářezu přichycení tětivy vyřezáni dva zajíci. Celý luk byl zdoben stříbrnými a zlatými plíšky. Oh, krása, řekl Dmitrij nadšen lukem. Uchopil zbraň za oba konce, zvolna ji ohnul a navlékl tětivu. Teď musíš třemi šípy zasáhnout tři holuby v letu, ozval se knězů hlas. Vypustím je od tamtud, ukázal na vysoký paře. S těmi slovy sněl kněz od pasu toulec se šípy a podal jej kolomil. Dmitrij odhadl vzdálenost. K pařezu bylo nejméně 300 kroků. Zkusil napnout tětivu. V jeho rukou se luk lehce podával. Připrav se, vojine, zvolal kněz. Prvý sivý holoubek, vyhozený knězem do vzduchu, Sotva zamával křídly, spadl k zemi zasažen šípem. Týž osud stihl druhého holuba. Když i třetí pták padl k jeho nohám, pokynul kněz Dmitrijovi, aby šel k němu. Odevzdávám ti cizinče zbraň vynikajícího vojáka a hrdiny Mečislava, pronesl slavnostně. Tobě právem náleží tento luk. Poděkuj Perunovi, ozvali se z davu důrazné hlasy. Dmitrij pohledl na zástup, pak na luk, poklekl na jedno koleno a poklonil se směrem k rámu. Dav zahučel na soura. Ze zástupu vystoupila s rozpačitým úsměvem vysoká, krásná dívka. Držela v rukou malou břízku. Volným krokem přistoupila k Dmitrijovi. Já, Gremislava, dcera kněze Lichoslava, chci ti dát jméno. Zlom tento stromek z posvátného háje. S těmi slovy podala Dmitriovi břízku. Golomě se dlouho nerozmýšlel. Vzal z gremislaviných rukou břízku a zlomil ji jako proutek. Budeš se jmenovat silný, řekla slavnostně dívka. Nespouště je oči z Dmitrie. Přeje si tak velký perun. Do Dmitrie najednou vělo furianství. Ulomil kus kmene stromku a řekl, Zlomit břízku není žádné umění, ale tohle stáhl před sebe paži a stiskl peň v dlani. Jinichovi rty zbělely. Na skráních mu naběhly žíly a všichni spatřili, jak z pěsti kapka za kapkou vytéká tekutina. za mladé břízky. Davem znovu proběhl souhlasný šepot. Pojďme do chrámu. Silný! Volá tě velekněz, ozval se známý starců vlast. Dmitry se obrátil a spatřil svého průvodce. <těk> Tentokrát se velekněz schoval k Dmitriovi jako prostý, velmi znavený starý muž. Pronikavé, rozumné oči, vysoké čelo, rovný, tenký nos a vzdorovitě sevřené rty nasvědčovaly, že jej osud právem povznesl nad ostatní. Dmitry je silný, začal stařec. Podařilo se ti dobít luk bohatýra Mečislava Mocného. Získal si tím ale nárok i na ostatní výzbroj našeho hrdiny. Stal a přistoupil poněkud schrben ke zdi, kde vysely zbraně. Vezmi si je, Dmitry je silný. Golovňa nevěře svým uším a očím, přistoupil k lesknoucí se válečné zbroji. Vysela zde znamenitá drátěná košile velký štít s obrazem dvou medvědů, zlacená špičatá helma, velký široký meč a tenká dýka. Zkus si tu zbroj, vojine, řekl vlídně kně. Dmitry s námahou navlékl drátěnou košili a opásal se širokým pasem, pokrytým zlatými plíšky jako rybými šupinami. Na hlavu si posadil helmu a do ruky vzal štít. Při zkoušení zbraní vytáhl meč obratně jim zamával a opět jej zasunul. Tento meč i ostatní zbroj, řekl slavnostně kněz, zhotovili novgorští zbrojíři před třemi stylety. Vytáhni meč a podívej se na značku. Dmitrij znovu obnažil meč a sklonil se nad leschlou ocelí. Hned pod rukojetí byl vyražen trojzubec a pod ním nápis DROBILO. Dýku vykoval znamenitý karelský kovář. Mlekně se odmlčel. Mečislav mocný, začal znova, odkázal tomu, kdo získá jeho zbraně ještě něco, pohledl zkouzmavě na Dmitrie. Mečislav mu odkázal prstem s broukem, rozhodl se posléze kněz. Tady je. Viděl náhrdelník, na němž vyselo několik předmětů. Roztrhl jej, Ztáhl zlatý prstem s velikým broukem z černého kamene a podal jej mladíkovi. Dmitrij okamžitě poznal brouka. Podobal se jako kapka kapce tajemnému znamení v lese. Je to brouk z daleké země, kde je stále horko, vysvětloval žrec. Zde vidíš naše tajné znamení. Kněz obrátil prsten a ukázal na jakousi kresbu na broukově břiše. Dmitrij je silný, zvýšil hlas. Budeš-li něco potřebovat, nebo ocitneš-li se v nebezpečí, navleč prsten na ruku a první z našich bratří, který uvidí tento kroužek, ti poskytne pomoc. A bude-li třeba, dodal žrec vážně, položí za tebe i svůj život. Podej mi ruku. Je nás mnohem víc, než si myslíš, Dmitriji, s těmito slovy navlékl prsten na Dmitrijův prsteník. Ale nezapomeň, Dmitrij silný, ozval se přísně hlas veleknězův, že se nikdo nesmí dozvědět o naší osadě a tajném znamení, slip na váš svatý kříž, že budeš mlčet, požádal z nenedání kněz. Dmitrij bez váhání vyněl svůj kostinný křížek, který nosil neustále na těle. Při svatém kříži a celé ruské zemi, řekl, drží ve svých velkých rukou drobný křížek. Ať jsem zatracen, poruším-li slovo, odmlčel se. Nikdy nic neprozradím, ale považuji za hřích být zde a poslouchat tvá slova. Dej mi lékaře, jak jsi slíbil a jak rozhodl tvůj řebec. Dmitrij upadl do rozpaku. Kněz mlčel. <kly> Nidi, ranhojíč na tebe čeká. Vyléčí nemocného, ale ty nezapomeň na svou přísahu. Dmitrij rynče zbraněmi opustil vážným krokem pohanský chrám. Vyhýbal se pohledu na sochy velkých i malých bohů, jimiž byl chráň přeplněn. Jsou jako čertici, pomyslel si přezíravě. Pln protichůdných pocitů seděl Dmitrij proti Ranhojiči a kormidoval veslem. Loďka plula rychle po proudu divoké říčky a stařec jenom tu a tam zabral vesly. Obepluli výběžek a vysoká borovice s černým broukem zmizela z dohled. Kapitola 21. Nová starost Dmitrij se vrátil druhý den pozdě večer. Jen stěží se zbavil svých přátel, kteří chtěli, aby jim vyprávěl, jak přišel k válečné zbroji. Když však nedostali z mládence kloudné slovo, vzdali se nakonec své námahy. Lékař byl radostně uvítán a i hned zaveden k Savelio. Prohledl nemocného a pak přistoupil k Amosovovi. Budu ho léčit, řekl zachmuřeně, s přísným pohledem a vyléčím ho, ale s podmínkou, že pět dní nikdo ani nohou nevkročí do této světnice. Dobrá starče, vím, že nemocný potřebuje klid, ozval se hospodář, který byl přítomen. Nikdo sem nevejde. Všichni opustili světnici. Zaklínač zatopil v peci, postavil na oheně několik hrníčků s vodou a vybral vhodné bylinky. Pro Dmitrie to byl radostný den. Starý mořeplavec splnil svůj slib. Sjednal mu snětek s Varvarou a přijal jej do své družiny. Na zítří pozvali Jinocha do horního patra. Stepan Kotov slíbil, že provdá dceru za Dmitrie. Poženal ikonou ženichovi a nevěstě, kteří před ním poklekli na kolena a pak pravil dojat k Amosovovi. Propustí nocha včas, Strufane Fjodoroviči, Jinak nejsem proti tomu, aby ti pomohl. Vidělá jsi do manželství. Je to v pořádku. Stěpane Timofejči, zvolal Dmitry a spěšně vstal ze země. Drahý Stěpane Timofejči, rozpřáhl své medvědí paže a vrhl se ke kotovovi. Vždyť bez varvary se mi ani moře nebude líbit. A buď ujištěn, že si tě budeme vážit až do vysokého stáří. Dobrá, dobrá, Kotov se snažil vyprostit z Dmitrijovy náruče. Pust mě, jinak se toho stáří nedožiju. Och, vážně se rozmluvil Kotov. Vyrazíš ze duši? Dmitrij zaražen od paže. Vždyť ty, Varvaru, zaduší, zadusíš, ty nerozumo. Stepan Kotov sotva popadal dechu. Lituji, že jsem ti dal slovo. Nemluv tak, otče, vždyť je hodný. Varvara přiběla k otci a položila mu marou ručku na ústa. No jo, no no, ale budeš mít s ním trápení, dodali žertem kotov. Ale na mě si pak nenaříkej, šťastný Dmitrij Golovňa seděl na břehu pod ořechovým keřem a něžně objímal varvaři na ramena. Seděli a mlčky si hleděli do očí. Slyšeli, jak v křovinách hlasitě štěbetají vrabci. U jejich nohou se z vody vymrštila velká stříbená ryba, myhla se vzduchem a těžce opět plásá do vody. Za ní se vymrštily dvě menší rybky. Po říční hladině půl černý pták. Nehlučně vesluje svými spáry ve vodě. Pak se hluboko potopil a zmizel z očí. Nad paloukem se třepotal bledý severský motýlek, řející se na horské, horkém slunci. Pomalu mával křídly a poletoval od květu ke květu. Dlouho tak seděli onoho památného, jasného letního rána. Všemi smysly vnímali krásu severní přírody. Ve svém štěstí si ani nevšimli, že v korunách borovic a smrků zašuměl lehký vánek a mírně zčeřil vodu. Nepozorovali ptáky, kteří v celých hejnech vyletěli z lesa, neucítili slabý pach spáleniny, jejíž přivezl, přinesl západní vítr. Až teprve podivný hřmot přiměl mladého muže, aby se porozhlédl. Zdálo se, že lesem na druhém řehu postupuje veliké vojsko. Luk byl stále větší a tu se náhle prostorná louka za řekou naplnila množstvím jelenů. Na břehu se jeleni ani na chvíli nezastavili vrhli se do vody a v ohromném stádu plavali přímo k Dmitrijovi a Varvaře. Dmitrij okamžitě pochopil nebezpečí. Vzal dívku do náručí a běžel k vysokému stromu. Vylez nahoru, Varvaro, a dobře se drž, a rychle. Když viděl, že se dívka byla velice šikovná, pohodlně usadila na silné větvi, Dmitrij se rovněž vyšplhal na stromu. Jeleni přeplavali řeku, vylezli na břeh a jako slepí, nevšímající se ničeho kolem sebe, páděli dál. Několik minut táhlo jelení stádo kolem stromu, na kterém se ukryl Dmitry se svou nevěst. Někteří jeleni, vyčerpaní cestou, se bezmocně zmítali ve vodě a byli strhováni prou. Na břehu zůstalo ležet několik desítek kolouchů udupaných stáde. Dmitrij přihlížel této podívané a nechápavé co se to děje? Pojďme rychle domů, Dmitriji, zašeptala dívka. Bojím se. Z lesa vyběhla skupina losů. Také oni přeplavali řeku a hnali se za jelen. A pak následovalo něco zcela nepochopitelného. Objevili se zajíci a začali poskakovat po břehu. Dmitri nikdy neviděl tolik těchto zvířátek pohromadě. Mezi zajíci se objevili vlci a lišky. K údivu Varvařinu i Dmitrijevu, Dmitrijovu, se ani nedotkli zajíců. Šelmy běhali chvíli po břehu a pak se vrhli do vody. Také zajíci naskákali do řeky a směšně sebou mrskali ve vodě. Na louku přicházela stále nová a nová zvěř. Z lesa se vykolebali medvědi, vyběhli rosomáci, přiskákali jezevci a veverky a ukázala se i jiná zvířata, o nichž Zmitry nikdy dříve neslyšel. Zvěř vila, řičela a kvičela. Od lesa se ozýval nepopsatelný hluk. Řeka se černala živočichy, kteří plavali v nepořádku, promícháni, nestarající se o sebe navzájem. Když vylezli na druhý břeh, nezastavili se a hnali se dál. Čas ubíhal a chýlilo se k poledni. Zápach spáleniny byl nyní silnější a Dmitrij nakonec pochopil o Požár. Prohodil les hoří, je zle, dodal po chvíli mlčení. Zvěře bylo stále méně a posléze zcela zmizí. Jen veverky dosud vybíhaly z lesa a přeplouvaly se zdviženými chvosty řeku. Utíkejme domů, Varvaro! Dmitry se skočil se stromu a pomohl dívce dolů. V Kotovově u sedlosti vládl zmatek. Amosovova družina i Karelové hleděli s úžasem na zvěř, prchající před požárem. Všichni věděli, že je téměř nemožné se zachránit před rozuřením ohnivým živlem. Kolem dokola byl les. Kam utéci, když oheň za půl dne proběhne i dvěstě verst? Poslal jsem vojáky a starého Minájeva, aby se podívali, odkud se oheň blíží, řekl Amosovovi náčelník Karelů. Jen Minájev nás může zachránit. Nyní bylo již zřetelně cítit smrtonosný dech požáru. Štiplavý dým zakryl slunce a narudný, narudlý kotouč jen matně prosvitoval hudstou mlhou. Kouř zdráždil oči a stěžoval dech. V konírnách se vzpínali a ržály koně. V chlévech bučeli krávy, ovce pobíhali sem a tam. Psi zvedali hlavy k bledému, nedoživému slunci a žalostně vyli. Varvara se přitulila k Dmitrijovi a hořce se plakal. A obr ji neměl čím utěšit. Hladil její zlaté kadeře a říkal jí, nic se nám nestane, Varvaruško. Oheň se přežene mimo nás, uvidíš, neublíží nám. Požád je docela blízko, oznámili vrátiší se kalerští, karelští vojáci. Směřuje přímo k nám, je to ohromný požár. Hoří obrovský kus lesa. Pojďme se mnou, zvolal starý Minaje. Všichni, vím, jak zastavit požár. Vezměte si sekery a přichystejte pochodně. Muži se horečně připravili na cestu. Zapálili smolné pochodně, z kotovova skladiště vyvalili několik soudků se smůlou a pak se všichni hrnuli za Minaje. Starý Karel si vyhlédl vysokou lučinu tři versty od dvorce Štěpana Kotova. Na okraji louky snesli pod vysoké borovice na hromadu chrastí, mech a suché borové i smrkové šišky. Někteří odsekávali zelené chvojí, jiní zapalovali ohně. Do plápolajícího ohně házeli smůlu. Dmitrij válel a tahal k ohni celé uschlé stromy. Oheň jimi založený se rozhoříval stále mohutněji. Vítr jej bujně rozmíchával. Žár se stával nesnesitelný. Horký vzduch stoupal z hůru a unášel sebou hořící listí, které výřilo nad lesem jako ohnivý motýl. Na nový lesní požár, vzplanuvší vedle louky, počala z dálky působit mocná síla lesa hořícího před ním. Ohromný lesní požár sál do sebe jako velikánské měchy vzduch a přitahoval oheň, který se právě rozhořel. Mladý oheň, polikaje lesní velikány, zuřil stále divočej a blížil se vstříc velkému požáru. Lidé utekli před rozžaveným vzduchem na druhý konec palouku a pozorovali běsnicí živel. Jsme zachráněni, zvolal Kotov. Byl samá smůlá saze. Pojď sem, stařečku, ať tě políbím, objal mi nájeva. Pojďme odtud, chlapci, dodal a pustil spouzejícího se starce nebo nám kous ještě vypálí oči. Tak teď už můžete jít, přátelé, ozval se mi nájev. Poštvali jsme je bratra proti bratru. Požerou se navzájem. A tam, ukázal rukou k skříží ohni cestu jezero. Druhý den po strašných událostech se Karelové vrátili domů. Vojáci se přátelsky rozloučili se všemi obyvateli Kotovova dvorce kteří jim vřele děkovali za záchranu. Les podpálil švédský Karel, pes Ketunen, řekl při roučení karelský náčelník. Jsme o tom přesvědčeni. Jsme rádi, že jeden z nás, Minájev, dovedl zmařit podlý záměr zrádců. Však nám zločinec neujde, dodal náčelník. Ještě téhož dne vyhledala Ranhojič Amosova, který seděl na břehu řeky, a zahříval si na slunci své staré kosti. Pane, řekl vynořil se znenadání z křoví, Savely se uzdraví. A Mosov sebou trhl a ohlédl se. A, to jsi ty. Díky starče. Chci vzít Savely je zítra sebou na cestu. Půjde to. Připravil jsem lektvar na dvacet dní, odpověděl stařec se sklopeným zrakem. Až všechen vypije, bude po bolesti deset dní nesmí vstát. Musíte jej nést na lůžku. S těmito slovy se zaříkávač vytratil stejně nepozorovaně, jako se zjavil. Trufan Fjodorovič seděl ještě chvíli na břehu, pak se vrátil k dvorci. Zavolej mi, Ranojiče, řekl jednomu z mužů. Ranojiče pryč? Řekl, že už jde domů, odpověděl Petru Charubec, který se objevil mezi dveřmi. Příští den se Trufan Fjodorovič vydal na cestu. Loučení bylo těžké. Doba, kterou společně strávili, nebyla dlouhá, avšak nebezpečí a společný boj muže srdečně zblížili. Dmitry při loučení s nevěstou stáhl z ruky prsten s broukem, navlékl jej dívce na prst a pravil. Bedlivě střeš, Varvaro, tento kroužek. Dávám ti jej na místo snubního prstenu. Konečně zazněl v povel. Muži usedli k veslům, a čluny se rozjeli po řece. Kapitola 23. Plavba Peřejemy Asi verstu před matočným Prahem stála na lesnatém břehu řeky Vigu kaplička s černalá časem. Byl to prostý srub, krytý střížkou. Vede kapličky stála chalupa a opodál jakási kůlna. Spola lázně a spola chlé. V chalupě žila novgorodská rodina, která odešla na sever tohoto léta. Jak kapličku, tak i chalupu postavili novgorodští kupci a lovci, táhnoucí dolů k moři. Odpočívali zde před nebezpečnou plavbou peřejemi. Když se vraceli proti proudu směrem k velikému Novgorodu se severským zbožím, kožešinami, množími kly a solí, čekali v chalupě na vzpozdivší se druhy. Napařovali se v lázni a nakládali čluny k dlouhé cestě po říčkách a jezere. A Amosovovi čluny dopluli v horkém polední k omšelému nakloněnému kříži, který stál osaměle na písčitém návrší. Pustá místa ožila bojarými výkřiky a veselým hovorem. Slunce až neuvěřitelně pálilo. Muži vystoupili na břeh a odhodili válečnou výstroj i zbraně. Na modravém koberci v řesu, hustě pokrývajícího břeh, brzy vyrostla hromada štítů, pík, dřevců, luků, helmic a drátěných nátělníků. Malátný Amosov vystoupil na břeh s košilí přilepenou k zádům. Trufan Fjodorovič zašel nejprve do kapličky, aby se poklonil svatému Mikolášovi, ochránci plavců. V šeru stěží nahmatal stříbenou lampičku a zapálil knůtek. V matném světle projížel si Amosov vnitřek kapličky. Dávno mu známý. Dvě, tři neuměle malované ikony bez rámů a několik slepičích vajíček, zavěšených ke stropu, dárek křesťanských karelů. Lampička naplněná trestčím tukem hořela klidně a nečadila. U kapičky čekala na Tufana Fedoroviče žena v starém záplatovaném oděvu. Nemáš trochu mouky, pane? Děti už několik dní neviděli chleba. Mám tři. Nechci jít zadarmo. Dám ti za ní sůl. Žena hleděla prosebněna na Amosova. Niky to! křikl Tufan Fjodorovič. Zanez do chalupy pytlík mouky. Pojď, matko. Oslovil v ženu a spolu s ní kráčel ke staveň kupec, neúprosný v boji a přísný v úsudku, byl šlechetný, cítil s dětmi a měl je rád. Kde máš děti? zeptal se moře plavec rozradostněné ženy. Nevidím je ve světnici. Přehlédl pohledem stěny začazené světnice, temný obraz v koutě a chudé nádoby na hliněné plotně. Hrají si u potoka, odpověděla žena. Doma s nimi není k vydržení. Otec chodí na lov, je pořád v lesích a já je těžko zvládnu. Pojďme se tedy na ty neposedy podívat. Trufan Fjodorovič šel s ženou k potoku, který se vléval do vigu nedaleko stavení. Na břehu, pokrytém mnoha oblázky, tyčil se ponužek obloze uhořelý kmen borovice zasažené bleskem a vedle něho bylo vidět tři rozsuchané plavé hlavičky skloněné nad potok. Je vidět, že jsou z jednoho hnízda, řekl žertem Amosov. Kluci si prolíželi model velké námořní lodi, dovedně vyrobený z březového dřeva. Tak co to zde robíte, zbojníci? Zeptal se úmyslně přísně Amosov. Spouštíme na vodu loď, odpověděl nejstarší, asi dvanáctiletý hoch. Chceme se přesvědčit, jestli dobře poplave. Ukaž mi loďku, projevil zájem kupec. Kdo pak ji vyřezal? Já, Igorka, odpověděl hrdě chlapec. Udělám ti koráb, pane, jaký budeš chtít. Zvedl loďku, prohlédl si ji a pak ji slavnostně hodili na vodu. Loď se prud se zakolébala, pak se napřímila a bezpečně plula po proudu. Mladší z držel v ruce provázek připevněný k zádi lodě a běžel po břehu za hračkou. Opravdu pěkná loď, prohodil Tufan Fyodorovič s potěšením. Kdo pak tě, Jegorý, naučil stavět koráby? Jeho dět, můj otec, odpověděla matka. Jezdil po moři jako kormidelník a vyzná se ve stavbě lodí. Lodí v zimě byl u nás v Novgorodě na návštěvě a vyráběl s Jegorýem všechny možné loďky a koráby. Říká, že je kormidelník. A jak se jmenuje? Ivan Koněv. Slyšel jsi na o něm? Koněv? Ne, neslyšel. Nikdo nemůže znát všechny novgorodské plavce. Je jich mnoho. A Mosov mávl rukou. Prodej mi svou loď, Jegorí. Kupec vytáhl z kapsy podlouhlý kousek stříbra s puncem na konci. Tvůj výtvor stojí za rubu. Vezmi si ji. Není mi to udělám si jinou. Chlapec pohledl na stříbro v kupcových rukou. A co kdyby zdal mámně místo rublu chleba? Kupec se rozesmál. Nechce rubl. Je rozmazlený. Jeho otec by jistě neodmítl. Podal rublovou hřivnu matce. Je ještě hloupý a neví, jakou má stří... stříbro cenu. O takových penězích jsem jenom slýchal, ale nikdy jsem je neviděla. Až se jeho otec vrátí z lovu, kupcův hlas zvážnil, ať odveze chlapce do Soroku, do dílny Jermolaje Karpova, mého známého. Karpov naučí tvého Jegorku stavět opravdové lodi. Loďku nechám u maminky a vezmu si až se budu vracet. Šibalsky zamrkal. Jen si loďku klidně zase vezmi. Chceš ji? nebude mne to mrzet. Leď, aby se dobře učil. Až se vrátím z ciziny, zeptám se. Oslovil Amosov ještě jednou Jegorie a pak spěchal za svými muži, kteří se činili u velkého kotle nad ohništěm.